Takže čau lidi, já vás vítám u Counter-Strike 2D. Normálně CSK, aby jsem to lagoval jako svině. A je tu se mnou Jogurt.cz. Čaute lidičky. Lomic nasazen. Po zabití, jo. Cist asi umíte se. Výtečně. Já mám bučko. Náboje už máš? Ne? To mě vedle tebe. Fuka! Kamos. Já to mám friend. No, to nemáš v češtině. Zavidíš. Vedle mě. Bum! 2 HP! 2 HP! Jsme 2 HP! Tak pojď, ať si zahraješ. Na to si moc velkou mám. Ne. Zavidíš? To se mi páčí. Přes Skype můžeme tež, ne? Já vím. Mama! Nemáš to klikat, máš to držet. Já vím! Ale nevím proč, nebytel má 30. Nastavení serveru. Ještě umíš číst? Ne. Ne, boti. Zabít. Jde. První. Terrorist win. Koukání? Kupuj. Samopil. No 5,10 ten. Ty fokus, já jsem ji vyhodil. Dropne. To jsem ještě nikdy nepovedl. Gečka, víš? Přebí. No. To jsem nevystřelila. To je jedno. Se ti nějak povedlo. Víš co, reflexi. Tu asi nikdo nebude, že? Jo! To je tvůj! Nemůžeš ho zadat, už mít jen. Policie tam přepadli! Ty vogo. Co jsi tam napsal? To automaticky. Počkej. Je nastavení. Boti. Přijde terorist. Já jsem se ho leška, já za to nemůžu. No, takhle jako se ho leška. Teď mohu říct, že jsem se jako té krabice. A zabili, že? Proč není tam? Nebo aspoň, že není tam teda. To mě dobí se takhle otočil. Jaj! Co jaj? Lagoval. Aha, tak absolut. Jednoho si zabil, tak ty druhého. Fakt? Jo. To jsem nezabil já. No to je můj, ne? To je automaticky vlastně, ale dobrý. No to je... Můžu tě zabít. Ty fogo, zás. Normálně budu muset být sám asi. Kde je? Tam, nahoře, ano. Plante. Mohl to být Ondra. On to vyhodil. Mohl to být Jogurt.cz a zdravím vás z mojho videa, že jedujem. Hav. Jau.
Hituješ? Mám hlad. Už máš 60 HP. Kup si generátor hodně někam. No, už nemůžu. Proč? Nejsi v kopní zóně, že? Ne. Došel čas. A koupej něčeho? No. Schovej se pod stromy, tam tě už všichni uvidí. Už je. To je z vrchu, že? Proto. Těž. Tam je. Už si nemůžu koupit, že? Ten Můžeš. B. Nekoupuj. Vidíš? Flashbang. Tak v normální cesku to jde. Normální. Je taky smích. Je, díra. A tak já jsem se na to nedíval. Normální česku se musím čunět. Bez péčko. A jdu 22 HP. To musí umět jenom odřut vlastně. Dobré, tak na tohle video to ukončím a u dalšího. Čau. Čau.